Strana 37, cvičení 3, přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší rovná se. A mám porovnávat nejenom kladná čísla, ale i záporná čísla. A já si opět pomohu touhletou tabulkou, tím žlutým rámečkem. Takže porovnávám 0 a minus jedničku. Všechno, co je na číselné ose víc vpravo, je větší, takže 0 je větší než minus 1. Nyní porovnávám 0 a 1, takže to je jasné. 1 je větší, takže 0 je menší než 1. Dál porovnávám 8, 8 až tady porovnávám s minus jedničkou. To je jasné. Osm je větší než minus jedna. Ale teď Porovnávám minus osm s jedničkou. Takže jasně vidím, že jedna je větší, je víc vpravo. Takže mínus osm je menší než jedna. Budeme pokračovat. Mínus 3, porovnáváme se 6, takže to je menší než 6. 2, porovnávám s minus 7. 2 je větší než minus 7. Tak tohle bylo několik úvodních příkladů na porovnání podíváme se tady dolů. No a to už nechám víc na vás. Tabulku vám tady nechám, nebo tu číselnou osu. No a přerušte si video, vyřešte, no a potom si svá řešení porovnáme. Jdeme na to. Tak jak jste pokračovali? Minus 5, Mínus 5, 5. Mínus 5 je menší než 5. Pět. 5 je více vpravo. Tohle bylo zajímavé. Mínus 3, minus 5. Tak pozor. Mínus 3 je větší než minus 5. Jsou to záporná čísla. Mínus 4. Porovnáno s 1. Je menší než 1. 4 je větší než minus 1. 0 je menší než 6 a minus 6 je menší než 0. Všechno jste si mohli ukázat tady na té číselné ose, tak ji dáme pryč, podíváme se na řešení. Tak pokud jsme to takhle vyřešili, jakože jsme to takhle vyřešili, a vy to máte tu druhou část stejně, tak už trošku umíte porovnávat záporná čísla skladnými pomocí matematických symbolů větší menší rovná se, ale ještě si myslím, že je to potřeba trochu více procvičit.